Pojedeš taky? No. No. Ahoj, tak jako druhý den, tak i dneska, ten čtvrtý, jsme museli přes Bakov nad jezero. Předtím jsme pokračovali na Bezděz, ale teď jsme přestoupili a v domění, že jedeme na Trutnov, jsme dojeli do Turnova, což bylo samozřejmě správně, ale prostě se to plete. A teď pokračujeme až do Borku pod Troskami a Moudří už jedí. Naším turistickým cílem dneska je zvícení na hradu Trosky a oni zrovna nejsou vidět. Dva roky jezdím bez nehod. Řidičák na to nemám, ale tak na papíry to nejezdí, že jo? Aniky taky jezdí bez nehod. Tak to mám za sebou. Ale bylo to těžký. Klub českých turistů asi zklamal. Protože turistický značky tady vůbec nikde nejsou. Tak prostě jdeme jenom nahoru lesem a doufáme, že jdeme správně. Pokračujeme. Pošleme pozdrav z Trosek. Tak přes tuhle tu krávovinu je nádherně vidět ještě. Ještě hledáme teda ten Bezděz, Nikča už ho našla, já ho zatím pořád nevidím. Ale pak půjdeme vejš. Teda ten dalekohled byl dobrý nápad. Oni jsou schody ještě tady. Byli na babě a teď se chceme jít podívat na panu. Doufáme, že to bude přístupný, protože ta věž je úplně nádherná. Ne. Tak já budu tentokrát jíst s tebou. Děkuji. Hej. Hej. Tady je dobrá ozvěna. Ty jsi fakt jak paparazzi, tyjo. Člověk si nemůže ani rozdělat energy drink bez toho, aby nikdo nevěděl, jaká je to značka, tyjo. Fakt paparazzi. Tak do věže pana se asi nedostaneme, protože tam je přístup po žebříku a toho já si bojím. Tebe čeká šibenice! Nahoru až nevím. Čeká tady do toho hodinka. Ne, jenom nahoru nevím. Přesat si jednou jsme šli. Ty si furt točíš a stříhat to bude kdo, ty jo. Přes brý na to lidi není. Já si to tam dostanu. Tady si stoupni tak na toto. Moc. Stoupni na tapičku. Thank you.